Servus, draci. Vítám vás zpátky na naší poslední, ale poslední misi, poslední vstup, poslední boss. Takže příprava jednoduchá, vzali jsme si tady tenhle ten magnetický deštník, nějaký samozřejmě purpurový dým, co jsem si vylepšil. Tak, chlastání, samozřejmě další nějaký heal. Ty konfety já určitě ani nebudu stíhat, jo, se buffovat nějakým způsobem, ale nechám si to tam možná tak ze srandy. A tady se ještě dá možná ještě tady ten další buff, ať je taky nějaká sranda. Takže cca takhle nějak budu vypadat. Jo, je to poslední boss, takže doufám, že to nebude trvat nějak extra dlouho. Že to bude nějaký kratší video. Takže jdem na to. A nečekám, že se mi to povede na poprvé, protože to je fakt jako vždycky tuhej boj. A hlavně ty boje jsou prostě dlouhý. Prostě, dejme tomu idiotovi dát, co proto. Regulární blata na ksicht. Tak. No kuro. Shinobi of the Divine Air, we meet again. Behold, the second mortal blade. Genichiro. If you think you can change Ashina's fate with such a thing, you are mistaken. Wolf. No one has the right to the dragon's heritage. It is no one's to bear. I wish there was another way. It's all right. One last time. Yes. Let's finish this. Jako bacha, jo. Restore Ashina to glory. On fakt jako umí potrápit, jo, tady tohle ten. A kolikrát prostě... Jenom přes něj se kolikrát by dělalo problém dostat. Not allow Ashina to be crushed. Ouch! Who's left? Deo! Ty vole, pěkně. Pardon. In the end, I was powerless, but Ashina will rise once more. The dragon blood surging through her veins. With this, Ashina's long night comes to an end. Pitiful grandchild. This was your last wish. To see Ashina returned from the great beyond. Which means Sekiro. I must destroy you. Come, tak, a tady je dobrý tady ten buff, no. A neustále na ně útočit, neustále. Come.
prostě nenechat, no. Ty vole, to je buzík. Tak ty vole, úplně zase jinak. Ne! Ty vole, no nic, nestihl jsem to. Ty vole, jak lehce, ty vole. Ty, no to si děláš. Ne. Cože, to jsem měl vyklout. Napíš se rychle. Jo, tohle je vlastně jeho specialita. Jo, dobrý. Jo, jako s tím uštěpem musíte bacha na to, ty jo. Držet se to, protože vás otáčí, jo, vypíču se. Čím blíž budete, tím on bude mít prostě problémy. Ale, říkám, musíte bachnout. Jo, a teďka to byla šipka k němu, protože vrát pak otočí. Vole. Pardon, se ani nemluvím. Do prdele, obráceně, přesně ten stav, jo, se mi to pak nepovede. Jo, a tak jsem uhejbal, a pěkně jsem uhejbal, jo, ale vidíte, je to prostě na píčku uhejbání. Tak jo, tak pojď. To je ono, jak vás, ne, no, to je prdeli, jakhle vás otočí, vole, buzeran, tak... Ne. Ty dávat pak. Ty vole! Serám se, vole! A ještě ty lůvku radši. Vždycky musíte prostě otáčet na něj, jo? Leba otočí takhle, vole, tak o tom těch zad mi to jako hodně nebude. Jak to? Počkej! A k němu, jo. Tak. Tak. A teď se mi to povedlo. Jo, ne! Ty vole, já už mám málo i healu, kurva. Jo! Bože, ty vole, klid! Já jsem čurák. Otočit! Oh.
zbraní, co může vychytit ten blesk a napálit to, ale... Já jsem blbec! Já už nemám moc jiný, to sakra. No. A to je jediný, co mám, ty vole. Shit! To to vykryl, jak je rychlej, ne? Ty vole. Pak vysoký postřel. Já jsem čurák. A já jsem skákal nahoru. Rychle nahoru. Jak to? Jak to? Vždyť jsem to chytil. Oh shit. Oh sakra. Mohlo to dopadnout dobře. Sakra. No tak vidíte, na ty buffy prostě není čas, jo. Prostě nemáme na to prostě čas. Tak ještě jednou teda. Děvka jedna. Zkusíme to znova. Děli. I will restore Ashina to glory. Já vždycky nechám ho takhle, ať se vydejchá. Oh shit! I will not allow Ashina to be crushed. Jedu na ten post černou něj. Shit! Shit! To je přesně ono. Jo, a pak paradoxně, já vždycky chci prům vole tady u tohohle vola. Kolikrát je lepší prostě radši zemřít a zkusit to znova, protože to je vždycky tak. Když prostě chcete moc, tak ono to většinou nejde, to je úplně normální. Vždycky se vydejchat v klidu, třeba říkám dát si kafe, v klidu se napít a pak to zkusit znova. Tak jo. Tak ještě jednou. Hopi. I will restore Ashina to glory. Tak pojď ty sráči jeden. A? Sráč jeden. I will not allow Ashina to be crushed. Kurva, jsem to očekal, ale pravda. Jo. Vole. Ty vole, to je přesně ono, ty vole. Paradoxně vždycky. Vždycky paradoxně, vole, chci pro prostě v něj. Já nevím, jak je to možný, nebo nevím, proč je to, jako proč se to děje, nebo to, ale vždycky by, nevím, prostě je to tak asi nastavený, že on najednou je prostě lepší, nebo já fakt nevím, jak je to možný, ale je to prostě tak. On teď bude prostě úplnej bůh, tyjo. Můžeme to, my jsme to udělali hned na poprvý, kurva, fakt, že jo. No, I will restore Ashina to glory. Idiotem. Sráči, vole, tě zbiju jak psa. Jo. Proč to tu zase jinak točí? Ah.
to be crushed. Hráči. Čáš, prdel, ne? No proto, ty. Pojď. Píča. Jo, obráceně za ty vole, já prostě se... Jako, really, jo. Zkusil. Ne! Prděle, měl jsem radši dát možná ten klobouk. Ty vole, mě úplně fascinuje, jak lehonce, jak úplně udeřuje. Vole. Jo, to je ta specialita! To víde, nebo ne. Black boy. Face me, Sekiro. Tak pojď. Blesk první. Tady máš! Shit! Shit! Beat. Já jsem vůl. Znova jsem vůl. Já jsem idiot, ty vole. Myslím si vždycky, vole, že něco udělá, ale... Jak to? Jak to? Ruci! Yeah.
Tady, až budete pokračovat. Jo jo, se otevírají nové možnosti, že to můžete dohrát jako znova. A tak, oh, takže, snad jsem vám trošku pomohl, že prostě tady tyhle ty věci a itemy, že vám trošku jako to pomůžou. Jo, je to opravdu dřina, jo, jako prostě naučit se to, ale myslím si, že to dostanete prostě do ruky za chvilku, až to párkrát prostě jako zvládnete a uděláte. Tak, tím pádem ta hra prostě končí. Tak, já hledám ještě kura. Jo, ne, někde leží, ne? Jo, ježišmarja, jsem úplně slepej. Jo, aha. Tak, s tím, že teda my pokecáme s kurem a objeví se tři možnosti. Tři konce, protože jestli hrajete nebo děláte aspoň podobně tak jako já, tak jsem vám ukázal všechny itemy, které je potřeba získat k tomu, aby se vám ukázaly všechny tři konce. Mně teda myslím, že zbývá ten poslední a tím to vlastně my jakoby uzavřeme a bude konec. Wolf, where are you? Tak, jo, tři konce a teďka vy můžete vlastně vybrat způsob toho konce. Jo, takže já myslím, že tady tyhle ty dva mám, takže mi zbývá ten třetí, ten poslední. I am at your side. Take the dragon tears. We must leave this place, my lord. Lord Kuro, may you be at rest. Allow me to hold you in my heart. Everyone? It is time. I must depart. The journey to sever our ties with fate will be a very long one indeed. And yet, you still wish to join us. I
do. You have my thanks, Shinobi of the Dragon. Know that Kuro shares my joy. Let us depart to the west, to the birthplace of the Divine Dragon. Tak přátelé, konec. Normálně jsme to zvládli, dali jsme to. Tohle je ten nejlepší jako konec. Tak jenom ještě tak jako doplním, to je to úplně jako to nejlepší ten konec. V prvním tom konci je, že on zabije toho Kura. Vytáhne meč a normálně ho probodne tam. Druhá je, že on sám vlastně sebe zabije. Jo, a oni mu potom tam budou chodit to, na tom Sekirovi ty obětní dary a tak, ale Kuro bude jako smrtelný. A tohle je, že vlastně se převtělil do toho dítěte. Bylo to jako super, bylo to nářez, bylo mi ctí jako pro vás tady tu hru dohrát. S tím, že teda já tady tohleto přeskočím, aby vlastně teďka máte možnost to znova jako rozjet. Jo? Můžete znova, když dáme třeba ne, tak ono, ten svět jako zůstane tak, jak je. A kdykoliv u té modly můžete právě rozjet jakoby ten druhý příběh, nebo respektive všechno, co vlastně teď máte u sebe, jo, dostanete samozřejmě ještě takový hustý oblek, jo, víme o tom, takže jo, jasně, tak doplním, tohle vlastně, já škoda, že ta čeština není to, tak abyste byli takhle, abyste vypadali, jo, abyste se oblíkli tak jenom, můžeme ukázat, jak abyste vypadali jako prostě fakt pořádný asasín, jo. Tak to dostanete jako za to první jako dohrání. Jo, a pak tady máte ty varianty, tady to předposlední je, že si můžete rozdat jakýhokoliv bose, můžete si jako znova jako aktivovat a zkusit ho jako znova, nebo si to na něj prostě natrénovat. A třetí je taková jako výzva, jo. To jsou prostě jakoby výzvy, že jsou třeba tři bosové po sobě. Jo, a vy musíte všechny tři prostě sejmout, aniž byste zemřeli. Což je jako taky docela hustý. Takže si tam tady jako zvedneme tu útočnou sílu. A je to pro dnešek vlastně všechno. Sekiro je dohrán. Jak říkám, přátelé, bylo mi opravdu hustý to pro vás udělat. Takže jo, moc děkuji. S tím, že teda já mám ten papír. Kruci, někde jsem tady nechal ten papír. Takže tam mám další hru, kterou budu dělat, takže to napíšu pak do toho komentáře. Takže se těším zase v příštích hrách, zase na viděnou. Takže pornu zdar a nazdar. Díky moc za všechno, mějte se, ahoj.